Čauko, za Mikem Beouš a pan Everion. Pan Smith to průserem. Pan Smith to průserem. To byste nevěřili, co tady mám za plyn na počítači. Co mi tady běží za aplikaci, kterou jsem, já nevím, jak dlouho, 7-8 měsíců, prostě neviděl. Podívali jsme se zpátky do Guild Wars 2 na PvPčko. PvE hrát nebudem, protože tam vlastně PvA ani moc není. PvE? No, takže spíš PvP, které je tady v této hře opravdu moc povedený a vždycky mě bavilo, ale bohužel nic jiného tady asi momentálně ani hrát nedá. Takže zahrát nějaký PvP, oprášit starý skill, který tam vlastně nikdy ani nebyl. Oh, já dostávám na kasu, že ten nás vymlátí. Jsem tady, minutu ještě se nepotkal ani jednoho týfa, oni to asi nějak změnili na tu hru. Ale zato mě už tady Guardian sundavá. A to prostě byli jsme na něho tři, ale stejně mě vymlátil. Koukám, že se tady vůbec nic nezměnilo v té hře. Finish him! žiju! He's alive! Každopádně tam ty body máme, já bych šel zabrat ten Nake, jsi to někde poblíž? Za tebou. Já běžím na ten, co to je, já nevím, ten nalevo. Dole. Taky už si nepamatuji, jak se to jmenuje. Mansion to byl nějaký. Jo, Clock Tower. Jo, Mansion a Clock Tower, a oni mají Clock Tower, jo. Počkej, jo, vlastně tady to je ta hra, kde vlastně když stojí víc lidí na tom bodě, tak to vůbec neurychlí. Jo, to tak, přesně tak, přesně tak. Pojď, nabafujem a jdem. Tady ten Mansion, tam ten windmill a tady to je Clock Tower. Clock Tower. Clock Tower. Tady nějaká zkratka? Už to nepamatuju. Jo, tady to budem do zdi. Nejsprávnej dám nějak. Ale zatím to vypadá, že máme docela dobrý lidi týmu. No. Že ačkoliv nic neděláme, tak vedeme. Tak nějaký body jsme zabrali a tady koukám, že někdo půjde z resku, abych si ho mohl tady tak jako podat lehce. Clock Tower captured. Když to je pan Guardian, který tady po mně bude sypat ty dobrý bomby. Do Clock Toweru jdou tři asi. Nevím, jak je možný, že mě vysypal tolik HPček, když na takovou dálku by měl mít menší range než já. Pan Guardian je dole. Pozor, to není tým. Pan Guardian je dole, tak co, odhodíš mě? O, tak mě odhodíš, no co, a co se stane, když mě odhodíš? Co myslíš? Ani hovno se nestane, kamaráde, ani... Počkej, já to někoho zabil! Viděl jsem, že to byl nějaký, nevím. A já si zase budu stopnout jak normální scrap. Asi to bude týf. Nahoru. Asi to bude týf, protože už jsem to chtěl říkat finishnou. Už jde znova ten... Říká se mi to někam blinklo. Ten Guardian jde znova, já po něm zase půjdu, jo? Já ho budu pronaslat a budu jeho noční můra, vole. Kde mám jeho peta do hajzlu? Víš, co mi vyskočilo teďko? Monthly progress. 0% kill. Pozor, progresu. Clock Tower captured. Já tady, vole, totálně umlátím toho Guardiana. Jo, klasicky. Klasicky tady držím jeden bod. Středový a mám nejmín bodů ze všech, i když ho defendím. A to se tady nehraje. Týf, týf a druhý týf. Jau. A ty mě rozkajali, kam tady jsou dva týfové, oba dva ze steltu. Hej, on je nějaký build na toho týfa, co jsem takhle hrál tady dva dny zpátky. A nice, rally. Nejlepší věc této hře, vole. Evaded, klasika. Hej, on je nějaký build na týfa, ten člověk má stealth asi čtyřikrát po sobě a je to největší pičovina pro děcka, kterou jsem kdy viděl. Ty ho vidíš? On ti dá jednu ranu za 3 za 4 HP a hodí se do steltu. Teď ho hledáš, že jo? On se postaví za tebe, dá ti druhou ranu za další 4 HP a zase se hodí do steltu. A ty už dělá vůbec nic. Mně stačí, když jsem jako finishoval asi 5 minut jako. Já vždycky, že ho jdu stompnout, no. A on se teleportnul. Tak za ním doběhnu, že ho jdu stompnout, on se zase teleportnul. Dívej, tady zase někde bude, on tady někde bude ve steltu nebo něco, ne? Ne, není tady. Já to vidím takhle. Lomeno sit. Lomeno sit, vole, mám v piči. Point capture, pojď.
Já úplně vím, kam půjdem. A tady počkám chvíli, protože ten šmejcem určitě tady někde čeká v zákoutí. Ten jejich trebuchet funguje? Jsi jo, viď? Nejspíš jo, a tady mám, hej, tady jsou dva, to nedám. Já tam jdu. Ne, tři tady jsou, okej, tak jsem v piči. Ne, že bych ti pomohl, ale můžeme být společně. Už jsem v piči. Ne, prostě ho mě hodí, vole, burning, toto. Já musím zdrhnout. A je po mně. Mrtka zasra. A jo, to byl někdo jiný. Já se fightím tam s Guardianem a si říkám, že najednou budu tak piča. Zas přišel nějaký týf, který má tři tlačítka, ten týf. Klasika. Mám tě. Neprojdeš. Chceš někde? Co se to? Teď jsi dostal dobrý overkill. Nevím, probliklo mě asi 20 spilů a najednou jsem se válel na blátě. A ještě jsem tady normálně občas koukám. A secret 10 000. Jo, klasika, no. A přijde mi, že tady ještě jeden build normálně víc, vole, takový lamácký, než ten thief. Takový ten Minion Master, když má, vole, asi 7 petů. Nekro? Jo. Prostě než ho naklikneš, je tady někde někdo? Thief je dole. Jako graficky je to moc hezký, to si zase musí nechat tomu Guild Wars, ale... Thiefa nebudem finishovat, Thiefa radši ho rozstřílíme. Ale mě to PvP přijde úplně postižený, takže Thiefe. Mě to PvPčko zase baví. To jo, ale jakože spíš balans těch klas je takovej hodně... Tak to jo, ale zábavný to je. O tom žádná. Poison, ještě že mě... Tak kdybych se naučil ten build, který tady hrajou ty šulině, tak by mě to asi bavilo víc. Uznávám. Jako není nic těžkého na tom si vzít, vole, build z netu, který, vole, je nejvíc momentálně OP a naučit se ho během 15 minut a pak mačkat tři klávesy. A to pak mě to pak třeba nebaví, já jsem to Thiefa taky měl. Přišlo mi to jednak dost jednoduchý. Zapneš tři utility. Je, teďka mě rozkrájou jak psa, vole, dva Thiefové jenom ho psaj. Zapneš tři utility, portneš se mu za záda, změníš ho v kámen, dáš mu dva kryty, vole, a má 3/4 HP dole. Tak co, kam se blinkneš? On se neblinknul, jo, co se stalo? Co už to vzal, vole, dopředu. Strong. Ono nás je víc, že vyhráváme. Ne, je nás úplně stejně. A já jdu zabrat bot. Či to je divný. Ne, ono to není ani moc o těch killách, tyjo, tak... Co já si pamatuju nějaký ty hry? Když jsme měli nejvíc killů, jsme to vždycky prohráli. To je pravda, no. Já si někdo zabírá Cock Tower. Enemy captured the clock tower. Já třeba za toho Guardiana je nějaký build z netu. Ale... Jakože by byl nějaký OP, s tím to mi moc nepřijde. Dává nějaký sigily, že mám nějakou 5% šanci, že to vyvolá nějakýho, tyjo, cát, jo, takový hovna. To já jsem si akorát z netu, myslím, podíval, jaký zbraně jsou dobrý. Aha, evaded, block, evaded. Jak jsem si sigily, jsem si dal sám, já používám jenom jedny kamo, já na všechny klasy používám stejný sigil, já používám sigil of fire, že ti to prostě procne AOEčko asi za litra. A rate of the unicorn. Den za červený, ne? Jo, tady to nemám rád, tady to má, potom mě vůbec nejde. Jo, mě tady baví jedna věc, a to je nosit si koule ty ve stíl lodi, k tomu dělu no. Tam. Hej, pojď za modrý. Za modrý, ještě tak. Pojď za modrý, protože červený byl obsazený. No, jak mohli být obsazený, jsem tam sám. Okay, no. Jo, už jsem u vás. Jsme spolu, a jdem to, ne, rychle pod vodu. Ne, pojďme, má je... Jo, jako přeplavat na druhou stranu, tam to obsazený. No ne, tam ten bod, prostě co teď již... Když si ho zabereš, tak seš půjde v pohodě pak. Okay. Protože tam jsou ty žraloci a oni ti to pak nenechají zabrat. Já nemám nastavený skilly pod vodu. Aha. Ani nevím, co se používá pod vodou. Tak bohužel no. Můžu jako zkusit no, asi to teda... Že oni tady potom ty žraloci budou naši, myslím, že se dobře pamatuju. Jo, nějak jsem pomačkal 1-5, vole. To stačí. To stačí tady.
U Tifa dokonce stačí jedna až tři, vole. Čekaj, jsem dostal nějaký loot. Raid on the Thief Corn. Tak jedem. You've lost the dog. To už jsme zase něco ztratili, jo. Já stej skon, takhle nenápadně. Pojď ho Tifa. Ať třeba vím, který z nich to je. Já si takhle nápadně k tomu stopnu na to, abych jim to zabíral. Počkej, já jsem někoho zabil, jo? Jo, a ten druhý tady leží taky, toho jsme sem dali taky. Jak? To z finišního. Ne, normálně tak zastřílím a dívej. Už se někam portnu, když on tam furt je. On tam furt je, vole, já ho dodělám. The dog's been captured. Po něm. Pohodě, máme to. OP combo BO Everion, vole, v jiném podání. Bombo combo. Kdy my zase vyhráváme, no? Ať ty, my jsme strašně pro, kámo. Proti nám Reu 2 týfové, víš? 8 měsíců jsme to nehráli a nemusíme, vole. To jsou asi nějaký ty lidi, co se nechali ukecat a koupili si tu hru teď, ne? Kde jsou ty gule? Já tady budu asi gule, k tomu kanonu mě bavilo. Hej jo, dole se tam pak to odpálíme. Kde jsou oni? Chci někoho postřílet, oni nám to vzdali, ne? Render, at 20. Tam budou. Máme všechny body, hej? Oni slakujou, ono tady jsem dal zase toho Tifa. Chudák. Proti nám jsou dva Tifové, tak to musí je vyhrát, tak už nemají 400 bodů. A já už... Počkej, oni nám sebrali střed? Jo, už tam plave jeden zmrt. Your enemy took the ruins. Vidím ho tady nějakého Tifa. Ty vole, tak to jdem. No jo, jenže problém je ten. Že tady jsou ty žraloci, ne? Po mně jde, no. To je pro pičovi na tady nějaký mapě. A tady mám tři žraloky, vole, tak... Čtyři. Ti vedu dva další. A bacha, je tady cripple. No, tak si budem pedit. Postřílej. No nevím, že já pod vodou, vole, mám úplně na hovno spil jako gar. No, když vlastně ne, to je jeden. Já ani nevím, já mačkám 1 až 5, nic jiného nemám. Tak si ta hra hraje, ne? A já bych ho zabili. Jo, ten útok ještě. Mám po něm jít? Já tam jdu. No, je po něm. Něco zebrat ještě něco jiného. Ne, ne, já tam chci jich tobě, abych se vyhiloval a půjdem spolu, vole. Když už takhle hrajeme spolu, tak... Tak ať to no, využijem, ten potenciál. Zabrali jsme to, ne? Teď. On captured. Já mám takový pocit, že ale on půjde pro ten náš třetí bod. Ne, ne, to je tady vezmeme a nic tady objevil a je vymlátím, vole. Jedním dej. Ty hraješ Huntera? Rangera, no. Tak já jdu zjít ten bot, třeba tak nalákám. Ale jednoho jsem tady viděl, ale nevím, já tady jaký vidím, někde na středu, hele tady je, tam no, tý lodi, na pláži. Ale mě tady jeden zdrhnul. On jde zabírat bot? Já už ho mám, hej, co to je za sraj, to jsou nějaký fakt lamy, kámo. Ne, ale nějaký sráč nám tady jde zabírat body. On ani neuměl to, tyjo. Ale nám jde na resp a já si ho vychutnám, kámo. Jedna versus jedna, PO versus Steve. OP klasa versus noob. Get ready for the Rambo! Kámo, co dělá? Já fakt vymrdám. Chce, přistám, chce že plavat z mapy. Já ho normálně vymrdám, vypráším ho jak psa. A je po něm. Normálně vypráším jak psa. A je po něm. Kids these days. Kde je kdo? Kde jsou ty další dvě dětka? Oni berou střed, vodu berou. You've overtaken the ruins. Jo, tak my jsme vzali, sorry. Kde jsou, kde jsou? Na pláži, u nás tady. Mám chuť na Tiffy. Jsou tam někde? Tady to ztrácíme. Teď jsem tam byl. Já ho jdu vymrdat. Tady ti Tiffové mi nevadí.
jsou hodně. To jsou takový ti, že si řekli, že zadali do Google GV2 Best PvP Class 2014. Já nevím, jestli si z toho všiml, to nejsou už dva, ale tři proti nám, takže hrajeme 3v3. Takže třem týdě. Čum, ten... You've lost the dock. Ten týf. Klasika, hrajou proti nám tří týpovek. A já si ho tady poskáču, toho týfa. Na na na, na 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 na. A je po něm. Prostě oni si zadali do Google, vole. Guild Wars 2, Best PvP Class 2014 a vyjelo, vole, forum. Thief, Thief, Guardian, Necro, Minion Master. Thief, Thief. Máš tam někoho? Jo, a teď děkuji, trošku jsem o ní dostal. A zabil ho, ne? No, jestli mě nesundá. Klasika, tady to umí. To. No, to je jedno, klivečku si tam stoupni. Klivečku si stoupni takhle za sudy a třeba se poser. Pojď, ještě jeden by k nám mohl jít. To ty. Teď se tady bádí. Ještě by mi to mohlo sehnat toho, ne? Nějakého čtvrtýho týfa do týmu by mi to mohlo přihodit. Hej, to si až proč fakt hrajem proti třem týfům. To je komedie, ta hra. To je komedie. Dívej, hele, týf. Dva tam jsou dole, ne? Ne, dívej, dívej, teďka jde po mně týf. Kudy jde, kudy jde? Já mu nadběhnu. Ne, já jsem tady. A ten mě ale málem, ten mě málem rozkarajil kamo během 2 sekund. Ale měl málo HP, no. Not up in here. Not on my watch. A teď on úplně, musí na mě jít dva? Ale tady, on tady, vole, tady chlapek leží, vole, jestli. Se válí, stavaj. Dáme ty další, kde jsou ti další? Ve vodě, chlapci, se šli vykoupat. Mrazlavý. U toho rangera je strašně důležité ten positioning. Když jsi jakoby někde, že máš výhodu s tím lukem a pak jdeš na milí, tak je to OK. Ale když ti někdo zaskočí dozad, tak je to v píči. Backstep. Aspoň teda tady s tím buildem, co tady mám já. Hele, už jde klub. Daily stats, daily asi dáme, asi to bylo pro dnešek vše, asi dáme příště jiný klasy, ne? PvPčko, co říkáš? Tak. Možem. Možem. OK, příště se uvidíme jiný klasy, čauko.